Zhruba 100 zemědělských strojů v pondělí dopoledne vyrazilo k německým hranicím na horu svatého Šebestiána. Zemědělci tak podpořili své německé kolegy a zároveň upozornili veřejnost na problémy v českém zemědělství. Problémy, proti kterým dneska Němci stávkují, tak nejsou pouze v Německu, jako si všichni myslí, ale jsou i tady u nás v České republice. Dopadají na zemědělce dost zásadně, řekl bych, že některé podniky jsou na pokraji krachu a je potřeba, aby se s tím začalo něco dělat. Na úrovni celostátní, ne pouze tady v okrese Chomutov. Kolona traktorů a kombajnů vyjela za doprovodu policie v 10 hodin z letiště Březno a pokračovala přes centrum Chomutova na obec horu svatého Šebestiána k hraničnímu přechodu s Německem. Na hranicích se zemědělská technika otočila a vyrazila jinou trasou přes Chomutov do Otvic, Údlic a zpět na letiště Březno. My teda ten zásadní problém teď hledáváme v tom, že to směřování zemědělství jak unijního, tak republikového není úplně správné. Myslíme si, že teda tam, kam to zemědělství směřuje, tak to povede ke snižování produktivity. Tím pádem nám bude klesat soběstačnost potravinová a s tím je to všechno spojeno. Budeme závislí na dovozu, dovozové potraviny se nám potom mohou stát několikanásobně dražšími. Neseme tím také riziko, že si sem dovezeme potraviny nekvalitní nebo kontaminované antibiotiky nebo pesticidy. Pro mě osobně má smysl v tom, aby se zlepšily podmínky pro nás, pro všechny, jak pro malý, tak pro velký zemědělce a pro mě osobně je důležité, abych v této náročné době zvládla vlastně přežít, udržet firmu a uživit svoji vlastní rodinu. Stávka má pro nás smysl ukázat lidem, občanům České republiky, že zemědělství se potýká s velkýma problémama. Určitě věříme, že dnešní stávka bude mít velký význam jako podpora pro německé kolegy, ale i pro české a že tato akce se promění v takovou vlnku, která začne nabírat na síle a určitě dojde k značným změnám. Protestní jízdy se účastnili zemědělci z Lounska, Mostecka, Chomutovska nebo Rakovnicka. Protest proběhl v poklidu a nedošlo k žádné blokádě. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipy.